Taky jsem už dlouho nejel. No? Takový si jsem dlouho nejel. Freeridovi. No. Freeride bez motoru, vole. Tímto směrem jsem se nechtěl vydat. Po prdeli. Jo, u Kukina už se taky jezdí pořádné hard věci. A jo. Vole, hezký bombonek. Když jsme tenkrát poprvé chtěli tou cestou, já už vím. No. Jsme tady a doleva. Kurva, vidím poprvé rendují vedle motorky, vole. To se svírají, máte hobby? Já jsem spouštěl tu druhou cestu, jestli tam ten výjezd a to je na druhé straně.
Je to tak v Rumunsku? Jo. Ne, je to jako vývol. To je na kolmodou, vole. No ty vole, a víš jak, to se ti rozjede na těch šutrech? No se to staží trošku slaňovat, je, ale... No. Je. To není renda, ne? Nebo je? Ne. Je šlený sjez, ty vole. Výživný. To je zbytek, ty vole. No tam. Tak co je? Radu řeší taktiku asi, víš, nahoře ještě. Jo, už jde vidět. Motocross. To víš, že mě zmrdá, když jsem to vymyslel. Filda? To se nebojí. To se reaktivně vypadá na videu, ty vole. Na videu to asi bude rovina, jak si. S paru kamenama. No, s paru kamenama, vole. Ty nahoru, se podívaj, víš, někdo, co tam si čurá, co dělat. No. Že by to tam ulítlo, vole, i s plynem. Jenom dvakrát jsem upadnul. Tam to tam liská, ale... Slyšel jsi tak to? Jo, je... Jedno mi to dokonce vylítlo i s plynem, vole. Vem si, že tohle dávají borcům na Red Bullu jako normální sjezd, že? A... Veze kamen, veze. Dobré, bez rávy kuchy. Pěkně. Dobrý náradu, zna to, že nemáš benzín, tak to mi schválně spotřeje. Vyprodal.